Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Zdravíme vás ze studia Kladno a musíme vám říct, že jsme využili situace, kdy vznikla prodleva po našem rekreujícím se kolegovi Ivanovi Votavovi, takže navážeme na hovory pod lampou, které jsme měli v úterý a které jsme v podstatě nějak nestačili rozvést, protože bylo strašně málo času. Takže jsme využili této možnosti a já jsem moc ráda, že vás mohu přivítat u pořadu Hovory pod lampou opět s Janičkou. Janičko, slyšíme se. Janičko, ano, Hruškou. Slyšíme a dobrou náladu všem přejeme. Ano, a vedle mě sedí jako vždy Martin Dukát, já vás zdravím, bohužel začneme trošku smutně, když smutně jenom teda na chvilku. Včera se nám stalo, že při vysílání Bible Starý zákon byl nám bloknutý YouTube kanál, takže jsme obdrželi jednu sankci, z toho důvodu budeme až do příštího čtvrtka na tomto našem kanále nevysílat, i na tom malém, na Českém svobodném hlasu. Potom, ty jsi se odvolal, Martine? Já jsem se potom odvolal a nicméně teda samozřejmě, jak je bohužel takzvaně dobrým zvykem YouTube, tak samozřejmě na to nebyl brán zřetel. Nicméně od čtvrtka zase jedeme, ale bude tam změna, to znamená, že se bude vysílat teda pouze ten hlavní program, to znamená od těch 5 do 21 s výjimkou. Zase poběží repríza Dětí z Bullerbinu, tam to máme odzkoušené, takže to si budete moct poslechnout. No a až skončí v červnu sankce, tak to se pojede normálně s výjimkou, že vám tam teda ještě pustíme hodinu Býka, kterou tady teďka připravujeme, takže o to nepřijdete, ale jinak ta kultura prostě bude bez YouTube, s tím, že uvažujeme o tom, že ještě vlastně než skončí to okno těch hlavních pořadů, takže by tam vždycky jel jingle, že následující pořad není vysílán na YouTube, přejděte prosím na www.svobodne.radio.com, abyste o ten pořad nepřišli, takže kdo má rozposlouchán román Pán prstenů dvě věže, tak odkazuji ho, aby prostě přešel na naše stránky www.svobodne.radio.com, případně na Odysseu. Já bych teďka chtěla říct, že vlastně vaše rádio, opravdu mě to vždycky překvapí, setkávám se s různými lidmi a ti mi říkají, já sleduji Svobodné rádio a ať je to třeba, teďka jsem hrála v mateřské školce a tam paní mi říkala, já vás poslouchám, já vás sleduju na různých sítích a tak, takže to je strašně milé, že tady sledují i vás. A potom jsme jeli do Jaroměře a tam na oběd a stavili jsme se v Antik Ládny, jo, v prodejně antiku, starých starožitostí. Ano. A tak najednou tam koukám na věci a tam třeba taková krásná váza. A tak se ptám toho prodejce, co to je. A on říkal, to je váza nebo mísa z těžkého skla, hutního skla po matce našeho pana prezidenta. Říkám, tohle on tady prodává. Ano, prodává tu i své liže a prodává tu i aparát, fotoaparát obrovský s tím Canonem, takovým obrovským tím objektivem. Objektivem, ano, objektivem po svém otci. Takže on prodává prostě pozůstalost po svých rodičích. Prosím tě, už si viděla někoho, kdo po své matce prodává krásný prostě věci. Já si to neumím představit, že bych se takových věcí zbavovala. Bůh ví, jaký pozůstalost on má po rodičích. Bůh ví, jaký on měl vztah k té matce a právě ten vetešník říkal, že o té své matce on moc nemluví. A jak je vidět, tak pravděpodobně teďka, jak se předvolil náš pan tam prezident, jak tam sedí teď, jak tam četl ten nový zákon, no tak to je teda opravdu tragédie, tak to se máme na co těšit, protože on si plete pojmy z dojmy a Jani, já se zákony. Zeptám, jestli ty dodržuješ všechny záchody. Já se snažím, ano. To si mě potěšila. A co, seš také pojištěná zdravotně?
Víš, máš zdravotní pojištění? Ale jsem i postižená taky, no. takže to je vlastně nevím, oboje. Ty splňuješ všechna kritéria. Snažím se. Ne, takže tohle, kdyby se stalo komukoliv, jakémukoliv politikovi z naší strany, tak by ho provlekli, ale je to prostě jejich kůň, takže oni ho protěžují a jako žerou mu všechno. Tak. On je takový šetřivý, víš, no, on je šetřivý, on no, jezdí do toho Polska a teďka musí tedy využít toho, že tady jako zbyla nějaká pozůstalost, tak teda to zpeněžit. Zřejmě asi v jeho rodině nikdo nemá zájem o mísu po babičce a podobně. Je to takový divný, protože kdyby třeba byl sám a podobně a starý bez nikoho, tak jako by to neměl komu odcházet nebo neměl by nějakou tu nemovitost, kam by to mohl dát, tak bych to třeba pochopil, ale jakože se toho zbavit, přece on má taky poměrně dost dětí, tak já nevím. No on nedávno prý koupil nějak chalupu tady no? U nás v našem kraji. A tak jako já prostě si to neumím představit, protože já všechno to, co tady zbylo po mé matce nebo po babičce, tak to chráním jako oko v hlavě. No. A víš, proč to koupil u vás ve vašem kraji? Nevím. No protože to blízko do Polska. Rozumíš? No. Jo? Využije. Příjemné s užitečným. Třeba chtěl, aby mu vlastenecká scéna přišla pomoct, že jo? On teda říká, že se teda s náma nedá mluvit, no ale... No, to nevím, ale tak jako... Slyšela jsem, vy jste říkali, že se lidé, že udělali sbírku ne na Zlatou kapličku, ne na naše Národní divadlo, ale na tank, nebo na co se to zase sbírá? To byl ten raketomet, že jo? No tak on se... Raketomet. No, on se teda pan prezident vyjadřuje samozřejmě taky k Ukrajině, i když tady v tom smyslu teda aspoň neříkal nějaké šílenosti, ale byl poměrně realistický, ale jsou tady skupiny, které teda se spíše realizují v tom, aby poslali dárek Putinovi. Tak se jmenuje akce Dárek pro Putina. A je to taková skupina lidí, která vybírá peníze třeba na tank Tomáš, to víme všichni, to v televizi jsme mohli vidět, jak s jakou slávou se vybralo na tank, který půjde zabíjet na východní frontu. Jo, a teď si vím, že ta obsluha toho tanku, když to dostanou do věže, tak prostě to mají jasný, tak jako to je vlastně cíl zase pro druhou stranu. Ovšem, jak je vidět, tak jako ta ukrajinská krev má tak malou cenu, jo, pro Západ, ale i pro tady ty naše šílence, protože ta krev se prolije v tom tanku. Jo. Ale takže oni z toho mají takhle absolutně legraci, mně to přijde, že z toho, že to vidějí pořád jako hru nějakou. Ano, oni se v tom realizují, jo, konkrétně tam je nějaký pan dědek, 57. nejbohatší člověk u nás v Česku s majetkem 5,5 miliardy. Mimochodem má firmu obrovskou, která dělá zabezpečování, kamerové systémy a hlídání objektů a tak dále. No a ten si vzpomněl na to, když mu bylo 11 let, a v té době sem přijeli tanky 5 spojeneckých armád Varšavské smlouvy, tak to byl pro něj takový šok, že se rozhodl, že udělá sbírku na další zase bojový prostředek raketomet ráže 122 mm a na ten potřebuje vybrat a vybral 30 milionů. Ale on si dal další cíl se svými kumpány, že musí vybrat 50 milionů, aby mohli zakoupit ještě ty rakety k tomu raketometu. Prosím tě, kteří šílenci mu tam dávají? No a představ si, že ano, že ty lidi tam posílají a že to jsou majitelé různých firm, ale i prostě soukromé osoby tam posílají peníze a tak dále. No takže
takovýhle, oni mají cíl, ale já jsem se říkala, tak tomu bylo 11 let a tak strašně mu vadilo, že teda tam byly teda i ty tanky s tou ukrajinskou posádkou a německou a ruskou a já nevím. Polskou. Pozor, mají ambice poslat celkem 365 raket. Tady těch raket, které tam mohou být umístěny na Tatrovce, na Tatře, takže nemusí to nikdo nosit, jo, ale mají to hezky připravené na hromádce. Pozor. U toho. A teď si vemte, že teda ta jedna raketa, o něm mluvil, jako, že je to Buk, stejná raketa, že přeorá, když dopadne, kolik je to? 3 hektary. 3 hektary a jedna raketa stojí 88 tisíc korun pouhých. Takže takovýhle cíl, ale já jsem se říkala, no tak vyda, tak si představ, že by mu bylo 11 let, když nás přijeli okupovat Němci. A teď on to měl takhle v sobě a rozhodl se, že vybere na nějaké raketomety a tančíky a že hurá teda na Německo. No. Jo, jako protože jim to nezapomněl. To by byla teprve sranda, že jo. Třeba by se dneska napadlo, že jo. A ještě další věc, teda, co mě napadlo, a koho by to nenapadlo, když někomu posíláte dárek, tak co když on vám taky pošle nějaký dárek, jo, jako takovou satisfakci za to, že jste si teda takhle takový peníze pozbíral a poslal mu tam takovéhle dárky, no tak si vemte, že by to udělal teda ten Putin a poslal něco sem zase pro změnu. Mě by zajímalo jako jenom... To mi přijde, že je to takové dráždění hada bosou nohou. Ano. Mě by zajímalo jedna věc. Když někdo teda, dejme tomu, když se někam pošle samopal, že, tak většinou se počítá s tím, že teda to budou střílet většinou ty vojáci proti sobě, ale když se vypálí ta salva, tak to jsou 3 hektary, kdo vlastně zajistí, že v těch 3 hektarech, že v tom pásmu, nebude ani jeden civilista. A to je docela velký problém, ale to naše sluníčkáře nenapadne. Tam prostě samozřejmě, že se to děje, že se ostřelujou, i ze strany Ukrajiny se ostřelují objekty, které jsou civilní, to znamená nejsou vojenské, a že de facto... by se na to mělo nahlížet jako na válečný zločin, jenže je tady ten dvojí metr, že jo, pakliže se to děje na Ukrajině, tak jako je to válečný zločin, když to na té druhé straně nemě je líto mě je líto těch kluků na obou stranách fronty, protože oni mají svoje rodiny, mají děti, mají rodiče, jsou to mladí kluci, vždyť jsou to lidi, pane bože, ne, jsou to lidi, to, je mi jich hrozně líto na obou stranách. No určitě, s těma informacema, které my teď máme, protože dříve to všechno nám přenášela televize, všechny ty informace o těch válkách a bylo to takový trošičku už zpracovaný, předkousaný. Ale teď my to v podstatě máme skoro z první linie, i když těch videozáznamů je z té války jako takové velice málo. Když si všimnete, tak je velice málo filmových nějakých nebo videí, je toho opravdu málo. Naopak v druhé světové válce tam natáčeli úplně všechno. A tady nevidíš skoro nic. Všimli jste si, že je strašně málo jako těch videí. Takže lidé si říkají, co zatím je. Ale jako brutální na tom je to, že prostě my, co tady jsme jako vzadu, tak oni se tomu vysmívají té válce. Oni říkají, jo, pošleme tam zbraně, ale jim nedochází, že oni chtějí zachraňovat Ukrajince, ale v podstatě tím, že tam posílají ty zbraně, do kterých ty zbraně se Bůh ví, do kterých rukou dostanou. To neznamená, že někam pošle, že to taky v těch jakoby úvozovkách správných rukách zůstane. Prostě se budou zabíjet lidé, kteří tu válku v žádném případě nechtějí. Určitě ne, protože oni ty kluky honí po ulicích. Oni je rekrutují prostě z mladých lidí a je unášejí. Oni je unášejí nebo je zastřelí, když nechce jít do té války. Čili já se divím těm našim lidem,
že si to berou na svědomí a berou to takhle na lehkou váhu, když už my to víme, jak to vlastně funguje a pro koho ta válka je, kdo na té válce profituje. No podívej se, tady máš jasný příklad jako v tom, že tahle společnost je odličtěná. Že vadí Google to, že Svobodné rádio vysílá Bibli. Jo? Čtení z Bible. Tak si to vem, jako to je prostě odličtění od křesťanštění, to je strašné slovo, ale je to tak. A já vím, že teď mnozí řeknou, taky náboženství, my jsme ateistická země, ale vzpomeňte si na Karla Kryla, na jeho texty, na jeho hudbu, na to, co on byl ikona vlastně, byl tady ikona, člověk věřící. Pozor, nepleťme si nějakou církev a náboženství a víru. A to myslím, že je velice důležitý. Prostě tu víru mít v sobě. A Bible vás k tomu vede. Vy nepotřebujete mít zprostředkovatele, máme nějakého arcibiskupa Grubnera a podobně, který stejně tam jsou akorát kvůli dobrýmu teplýmu fleku. Že jo? Ale tady já mluvím o něčem jiným. Ano, navíc ten věštec, to je zajímavý, já jsem Bibli nikdy nečetla, protože pro mě to je takový dost komplikovaný čtení, takový nezáživně se to čte a ta stavba věd, vůbec nevím, o co jde. Ale ten věštec právě říkal, že všechno v té Biblii opravdu je, všechno to, co se teď děje, že to v té Biblii je. Ukazoval mi jí, jaký tam má záložky v té Biblii a prostě opravdu je to takový člověk, za kterým možná se někdy rozjedu. Nabízela jsem mu, jestli by se mnou chtěl někdy vysílat, tak říkal, že se zeptá manželky. Jo. Protože to jsou lidi, kteří prostě mají přehled a nenechají se oblbnout. My tady u nás vystupují biskupové Timotej a Metoděj z byzantského katolického patriarchátu a s nima nikdy to vysílání není nuda. To není jenom o kázání z Bible, ale to jsou živí svědkové současné doby a právě v kontextu vlastně té skutečné víry, oni mají obrovskou pokoru v sobě, jsou to vlastenci a ukazují právě ty, jak bych to řekla, ty nitky, které k sobě vedou, jo? Že vlastně všechno souvisí se vším a má to někde, má to zákonitosti. Takže to není žádná nuda, to je opravdu velice zajímavý. Poslechnout si. Nehledě na to takový příklad, že oni když vystoupili na demonstracích, jak v Brně, nebo i v Praze na Václavském náměstí, nebo i na Malostranském náměstí, tak oni mají vždycky obrovský úspěch, protože tam cítíte tu pravdu, kterou říkají. To není jenom nějaký takový, že něco přečtou. Ne, to jde z nich. Prostě to je živá pravda, to je takový světlo, který oni mluví a vy jste s nima na jedné notě. A já jsem viděla třeba v Brně, to bylo moc zajímavé, kde vystoupili oba dva, jak Timotej, tak i Metoděj, a který tam žádal, aby se drželi zpátky, aby dodržovali desatero a takhle. A oni mu to tam slibovali. Ti lidé prostě v těch zástupech. Bylo to moc pěkné, bylo to hodně hluboké, ale těžko se mi o tom teda mluví. Nicméně byl to zážitek vidět tu reakci skutečně těch demonstrantů, jak přesně vědí, co jim je řečeno. Já bych teď jenom chtěla říct něco zase o něčem jiném. Já jsem teďka viděla video, jak se Afrika vyhrazuje proti tomu vlivu Ameriky, protože oni říkají, Američané nám sem jakoby chtějí přinést demokracii, ale jenom proto, protože tady máme vlastně ty naše nerostné zdroje. Jediný, kdo jim pomáhá opravdu ve stavbě železnic, mostů, nemocnic, je Čína. Ano. Tak si představ, že vlastně se tam tvoří veliký takový konglomerát nebo jako velká společnost. Mm-hmm. Čína, tam vůbec už skoro za chvilku sežere tu Ameriku. Rusko, Afrika, protože Afrika říkala,
Afričan, ten to byl přímo člověk ze Zambie, říkal, oni, Rusko nikdy nemělo kolonii v Africe, čili jsou to naši přátelé, vždycky nám pomohli, Čína nám taky vždycky pomohla, takže oni, když to dají dohromady a ještě za chvilku se zvedne Mexiko, se vší určitostí, ano, protože ano. Ty asi taky nebudou chtít prostě přicmrdovat Americe, která pomalinku ztrácí. Jako... No vidíš to na bankách, jak padají. To, jo. To je taky. A jo, a uran je asi 70% prostě všecko v Africe. Ty důležitý prostě věci jsou v Africe. Ano. A já teďka právě dříve jsme furt Afrika, taková zanedbaná. Zaostala, já nevím, kde si, co si. Nechme je být, oni si řeknou, když budou potřebovat. Oni nepotřebujou, aby jim tam někdo násilím něco vnucoval. Takže oni jdou svým tempem. Mhm. Ano, já mluvím o tom, že v Africe probíhá obrození. Ono už v 60. letech ta Afrika byla v mnoha státech docela prosperující. Vím, že tehdy ty socialistické země spolupracovaly s některými africkými zeměmi. Velmi, a skutečně ano. Tam probíhal rozvoj v těch zemích. Aha. A byly to takzvané... Studenti taky jezdili k nám, všecko to bylo jasně, propojený. Měli jsme tady studenty, že jo, ale měli jsme i z Kuby a vůbec, teď si vzpomeňme, jak svět přichází u básníky, tak tam to bylo hezky také vidět, jo, ale... Konkrétně můj otec dělal v Africe, v Kvineji, tehdy tam dělali na vysílačích, ale byli tam Rusové, byli tam prostě, byli tam třeba Jugoslávci a další země, které každý dělal na něčem jiným, vysílače, železnici tam stavěli, nějaký depa a tak dále. Jo, no tak cukrovar znova ne, že jo, ale teda jako myslím v té Kvineji, kde teda ten táta byl, ale železniční doprava, silniční doprava a tak dále, takže ta země se velmi dobře rozvíjela i třeba zdravotnictví. Konkrétně moje máma, tu tam chytil slepák a ta teda byla úplně, z toho měla hrůzu, říkala, Ježiši Maria, tady v Konakry v Africe budou mi řezat, jo, to bylo hrozný, já už jsem to vyprávěla na rádiu. A no, dopadlo to tak, že tam byl teda nějaký černošský doktor, ale byl tam i nějaký bulharský doktor a ta operace toho slepého střeva se povedla tak, že... Když mi máma ukazovala jizvu, tak skoro nebyla vidět. Fakt jako super provedený. Na největší šok byl, když odcházela z nemocnice, už teda v pořádku, že jo, naděje, že teda bude bez problémů, bez komplikací všechno, tak jí tam nabízeli ve sklenici její slepý střevo. A ona říkala, ne, to si vemte, to je vaše, to jste vy. A ona, ne, já to nechci. A oni prostě byli překvapený, že se s tím nesetkali, že aha, by někdo odmítl kus svého těla si vzít domů, vystavit si ho někde na skříni. Takže z toho byli paf, no máma byla paf zase z toho, že jí nabízeli teda to střevo. Jinak vidíš, musím to, říct... to je to jiná kultura prostě, je, no. Je. A my jim tam vnucujeme ty naše a nechceme je nechat být, žít, ale to je i s tím, ale s tím Afganistánem, s těma lidma. Přesně tam. Tak, ta neokolonialistická politika toho západu samozřejmě pronikla tady do těch států, uplatili tam skorumpované tu vládu, že jo, uplatili to, prostě došlo tam k výměně, konkrétně teda v té Kvineji, a už tam nebyla pro soc vláda, ale pro americká vláda, ona to teda bývala francouzská kolonie. A došlo tam občanské válce, no a pak tam prostě generace dětí neuměly nic třeba než mít zbraň a bojovat, jo, tam byli dětští vojáci, takže jako hrozný. A v té Africe docházelo k takovýmhle situacím v mnoha zemích, kdy prostě vždycky se dá někdo, se uplatí, podívejme, nemusíme chodit daleko, podívejme se tady u nás, že jo. Tak mi to přijde taky, že my jsme teďka vlastně taková rozvojová země s ukoropčenými politiky a s obyvatelstvem, které si neuvědomuje
takovou tu, nebo nemá tu kontinuitu, ta jí byla odebrána se svými předky a to znamená, že tápe a teď dělá to, co je moderní, tak my jsme teda Evropané a tak dále. Já bych se vrátila k té Africe. Takže teďka tam dochází, protože po dalších zkušenostech s Francií a dalšími státy, které se tam snaží vydělávat, že a korporacemi, podívejme se na Nestlé, které tam někde, myslím, Nigery, teď nevím přesně, slíbili, že postaví školy a nakonec, protože tam se pěstují kakaové boby a tam se rozjel nějaký reportér právě zjistit, jaká je tam situace, jestli teda ta škola je tam, že zastoupení Nestlé bylo ve Švýcarsku. Takže rozjel se tam na černo a zjišťoval, jak to vypadá. No samozřejmě škola nedostavěná, děti se tam učili v nějaký plechárně, která tam byla, tam zatejkalo, když pršelo a dokonce teda tam zjistil únosy dětí, které pak jsou nuceny pracovat tady na těch plantážích pro firmu Nestlé. Takže takhle to vypadá. Navrch huj a vevnitř fuj. Ano. Po té době já jsem říkala nic, od nich nebudu kupovat, protože to je banda, Nestlé, která otročí děti. Jo? Oni nesou zodpovědnost za to. Za tuhle situaci. To je zajímavý, že spousta těch firem jsou takovéhle. No a další věc je, že v Africe se platí středoafrickým frankem. Taky už jsem to říkala. 160 milionů platí tímto frankem, který se pere přes Francii. Francie na tom vydělává. Ten frank je směnitelný k euro 1:1. A protože hospodářství tady v těch afrických zemích je jaksi pod tou úrovní evropskou, že a tak dále, takže Francie jim tiskne peníze a dává jim tak málo, že ti lidé vlastně mají málo peněz. A dochází tam paradoxně situaci, že když někde platí, stojí to, já nevím, 50, jo, jenom máte jeden ten frank, tak jenom těch 50 frfníků to stojí, jo, tak oni nemají zpátky peníze, jak si píšou papírky. To jsem se teda dočetla takovouhle, prostě takovouhle situaci. Mají toho dost. A je zajímavé, jak jsi říkala, že BRICS, že proniká tam Čína. Ano, máš pravdu, Čína tam zaměstnává lidi, dává jim práci, dává jim jistotu a ti lidé tam mají daleko vyšší životní úroveň a v podstatě i naplnění nějakého svého života. To znamená zlepšení života. No tak proč? A takové ty, vzpomeňme, v Mali jsme měli jednotky, které, české jednotky, které tam bojovaly, ne bojovaly, ale které tam měly po boku francouzské armády zjednat klid. No samozřejmě, ano, ty tam mluvíš o uranu a tak dále. A tohle všechno v tom hrálo roli. A další věc je, určitě víš o muslimských bandách, které tam vždycky vtrhly a zabíjely pokojné obyvatelstvo a podrobovaly se a ty lidi měli strach. Tak teď je tam situace taková, že oni se obrátili na Wagnerovu soukromou armádu, která tam zjednala pořádek a teď se mluví o tom, že teď už ne, že by se lidé báli těch muslimských hrdlořezů, ale teď se tito hrdlořezové bojí Wagnera a lidé mají malý klid. Takže taková situace, já to vidím, že skutečně v té Africe dochází k takovému naplnění sebeurčení, k obrodě. Jde to ale velice pomalu, protože oni samozřejmě zneužívají tu Afriku a já doufám, že Afrika je tam pomalinku jako vytlačí ten vliv Ameriky, že si to do toho nenechají mluvit, protože ti jejich lídři jsou velice inteligentní lidé, velice dobře mluví, oni vědí, že už tohleto není správný směr s tou Amerikou, nechat se prostě kolonizovat ať Evropou nebo Afrikou a že teda Čína a Rusko, to jsou ti opravdoví přátelé, kteří
je nepřišli využívat. Naopak, on říká, když uvidíte novou školu, novou nemocnici, teďka čerstvě postavenou, postavila to Čína. Mně se líbí, že teďka byl ten čínský prezident na návštěvě, že tam byl na návštěvě. Viděla si, jaký si dávali krásný zlatý ty na, jak se to jmenuje, na krk takový ty. To jsem neviděla. Ten tak dal povídej. Tomu, ten dal. No, no. Obrovský, ze zlata, těžký, skoro jako když by si to dával nějaký rapper Eminem a dával to druhýmu rapperovi, tak takovýhle obrovský, těžký řetězy na krk si dávali. Já jsem říkala, co tohle to muselo stát, jaký ty prachy v tom jsou krásný. Mně se to tak líbí, že konečně tyhle ty dvě země, plus tedy Afrika, plus doufám teda Mexiko, to tomu západu nandaj. Ať je to Evropská unie, západní tedy, a ať je to tedy Amerika, Kanada, to taky, to jsou taky amatéři, no, všecko. Takže doufám, že prostě se ten New World Order tak nějak zastaví, že jim to překazí, protože vlastně z té Afriky oni jenom vysávají, teď chtějí určitě vysávat i to Rusko, to tam, tam je, tohle, to jsou zase jenom tyhle ty zájmy ekonomický a prostě, protože cítí, že tam ty zdroje jsou, nerostné zdroje, no, od zlata přes bukví, co všecko. Takže proto to vlastně je. Jo, a už ještě jsem slyšela, že ještě než začal v roce, než začal tenhle ten konflikt, už tam mělo na to 4000 vojáků na Ukrajině. Ti tam byli dávno. Čili na to už v podstatě de facto ti vojáci na to tam jsou, to říkala jedna politička, Sara Wagenknecht, německá. Takže to jsou potvrzený informace. Ale víš, oni jim neříkají vojáci, ale oni jsou to instruktoři, víš? Aha, jo, instruktor, jo? Ano, jízdy, no. Bezpečnostní tak jízdy. Tak. Připoutejte se, prosím vás, připoutejte no. se. Já bych jenom dodal k těm faktům, všeobecně. A teďka nejenom Afrika, ale i tady. Když tady my něco řekneme, že máme nějaký zdroj, tak všichni řeknou, no ten zdroj na něj důvěryhodný. Oni by všichni chtěli být na tom místě a mít 100% jistotu, že to, co vidí, skutečně je pravda. Já opravdu nevím, jako tohle to nemůžeme zprostředkovat. Stačí se podívat, když tady máte nějaké informace, sledovat to v průběhu let, jak se co naplňuje, jak se co zhoršuje, jo, takže v té Africe skutečně se to začíná probouzet, tady prostě jsme v Evropě takzvaně ještě jako byli zvyklí, teďka řeknu v uvozovkách na ten blahobyt, takže prostě když se nám tady začalo ukrajovat svobody, tak vlastně se řeklo, no ale mám tady tu korunu, nějaký ty peníze, co bych se staral, no a je to vidět, že když ta společnost prostě se měla dřív jako líp, no tak samozřejmě se nebude spouzet proti tomuhle nějakému zvořádu. No Martine, to je sice pravda, ale podívej se na Afriku, na severní Afriku, konkrétně na Libii, jak byla Libie zlikvidována i její vůdce Kadáfí, jenom proto, že chtěl zavést zlatý, a teď nevím přesně, jak se to jmenovalo. Zlatý teda, standard. Nějaký zlatý standard samozřejmě. Jo, hlavně teda ta Libie byla v takovém úžasném stavu, tam prostě ty lidi se měli se báječně, zavlažovací soustavy tam byly, všechno, prostě ti lidé se tam měli, že si to neumíme ani představit. Ne, měli takové výhody obrovské. Škody zadarmo, mladí lidé se mohli brát, když si chtěl něco začít podnikat, dostal si prostě půjčku na neskutečný. Auto dostali, když se vzali. Světě, ale ještě zopakovat, běžte na TikTok, protože pravděpodobně oni ho chtějí zrušit. Uvíme, teďka je na slyšení v americkém senátu ten CEO TikToku a proto oni to zdůvodňují tím Američané, že to chtějí zrušit, protože se tam dozvídají informace o lidech, kteří tam jsou, ale to ví Facebook taky, kdy ses narodil, kde bydlíš a ví přesně, jasně, kde seš. Ale na tom TikToku se toho dovíte opravdu mraky. Právě od těch Afričanů. Právě teď jsem se dozvěděla od toho prezidenta, pravděpodobně prezident nebo nějaký politik ze Zambie, vyprávěl o tom, jak prostě mi všecko, co nám teď je pozitivní, přichází z Číny. Čína nám tady postavila naši poslední dráhu, protože my jsme chtěli
od Francie to, nebo někoho žádali, ti se na ně, ty na ně kašlou, protože proč by tam dělali tyhle ty investice, že jo? No takže... oni z nich tyjí, že jo, takže oni jim nechtějí dovolit nějaké, oni rozhodují, jsem říkala, kolik jim tedy pošlou těch peněz, jo, a tak dále, oni je strašně omezují, jo. No jo. Proto teda taky v ta Francie, že jo, ta z toho má takový peníze, ta si to drží. Vzpomeň si, nedávno byl Macron v Africe, tam se snažil to žehlit a myslím, že zrovna, že byl teda v té Zambii nebo v nějakém tady tom státu a ten představitel, jako on mu vyčítal, že jo, Macron vyčítal tady tomu prezidentovi, že jako koukají po Rusku a po Číně a ten ho tak utřel. Jo. No, utřel ano, ho. Oni si to nenechávají líbit. A to se mi strašně na té Africe líbí, protože člověk pořád koukal na tu Afriku, protože pořád tam viděl jenom takový ty děti s tím vypouklým bříškem a s mouchama. Na obličeji, jak po nich lezou. Ale teď vidíš, že oni... Ano, víš, co znáš, to, takový ty polomrtvolky. Ale teď zdá se, že se tam něco hnulo a já doufám, že se to, ta vlna protestů dožene i k nám, protože když může Afrika protestovat proti vlastně, my jsme taky kolonie, no, my nejsme nic jiného, nám kradou dřevo, nám kradou mlíko, kradou půdu, na všem nám prostě všichni, protože na té naší půdě, no. Tam je ty jejich sklady a překladiště. My jsme vyrabovaní skoro jako ano. Afrika. Ano. Tam, kde se pěstovalo obilí, kde byly pole úrodný, tak tam vidíš haly. To je přeci proti zdravýmu rozumu. A že nám dají z Evropské unie, to není nic, protože my vlastně svobodu rozhodování o tom, budeme jíst, kde co budeme pěstovat, kolik toho budeme pěstovat, jestli budeme soběstační. Takže to je neskutečný, já doufám, že se to tak nějak u nás taky proje. Ale ještě tady protest. U nás obrovská hloupost teda těch našich politiků, když se podíváme na takovou tu hospodářskou politiku, kterou vedou třeba ve Francii, co se týká zastoupení, percentuálního zastoupení francouzského zboží v supermarketech, tak si odhlasovali, že tam musí určité to procento a převážně být francouzských výrobků. Ale tady u nás, když se o tom jednalo, tak tady se dává přednost západu k šeftu, že jo, protože jako ty naši, to jsou z těch našich zemědělců a z toho dělají takový outsidery. Přitom oni vlastně způsobují naší nedostatečnou soběstačnost v těch důležitých plodinách, kdy my jsme závislí na tom, co se sem doveze. A pakliže tady byly tendence, aby v těch supermarketech to zastoupení muselo být nějaké percentuální a muselo by to být dodržované, no tak vlastně politici se shodli na tom, že to není potřeba. Jo, takže pořád je tady vlastně pro ty západní korporace jsou otevřená vrátka, kdežto pro naše... producenty, kvalitní. Těm je zavírají. Já můžu říct, my jenom... právě produkujeme zdravé věci a oni nám sem vozí konzervy bez masa a s umělým cukrem všechno, čili nám vozí třetí, čtvrtou kategorii. My jsme pro ně nejenom kolonie, ale opravdu jako prasečák. Mně přijde, že si myslí, že prostě Češi sežerou všechno. Ano, dvojí standard. Brutální. Ale já musím tady do toho vstoupit, to je pravda, tohleto všechno, ale nejhorší je, že ta mladá generace, to máme ty různé, třeba u pana Rakušana na Facebooku, ty děvčata, které vystudovali tu Karlovu univerzitu v Brně, jo. Tak to jsou holky, které mě třeba 23 let a ona prostě byla s přítelem v Dubaji, bůh jak to bylo financované, že si teda vydělala a podobně. Ona vůbec není schopná připustit, že by bylo něco v té republice špatně, protože ona si vydělá. Protože to je ten konzumní styl života, nějaký, Martine. Nějaký, jasně, nějaký prostě problém nevidí, protože ona je v té své generaci. No babičku s dědečkem, když je má, také vidí jenom občas. Starý rodiče, že jo, otravný, že jo, tak ty taky vidí jenom občas. A vidí prostě ten konzum, je zdravá, všechno.
má teda údajně... Ono na ně taky dojde, Martine, na ně taky dojde. Samozřejmě tihle ti mladí, ty takový ty jetseteři, takový youtubeři, takový ty influenceři, ale obyčejní lidé, ty dostávají pěkně po držce, takže jako ty, to nebude sranda. Ale pozor, oni potom na tom budou špatně. Ona to, není, to je jedna... Jasně. Ona ale nebyla, jakoby, že by něco tvořila. Jo? To, ne, je ten, to je ten blbej kovy. To jsou příživníci. Jasně, to je ten blbej kovy. I když je to s prominutím taky hlupák, Norbert Berž jako idiot, tak prostě aspoň něco tvoří, když teda je to, ale ona prostě se živí tím, že píše nějaký ty obhajoby v komentářích k tomu našemu panu prezidentovi Rakušně, teda panu, ne prezidentovi, ale panu ministrovi vnitra, třeba bude jednou taky prezidentem, to je možný, že jo? Až to tam příště zvolí. Takže prostě ona tam jako adoruje, protože paní Majerová z Trikóry řekla prostě, že ho přirovnala na nějaké ty fotce, že vypadá jako dítě s Downovým syndromem. Někdo by řekl, že to je teda ošklivé, že přece pan Rakušen je tak zasloužilý. No vzhledem k tomu, jaké byly ty jeho kauzy v té jeho straně ve stanu, že jo, dozimetr, to se ještě do dneška nevyřešilo všechno. A jeho všechno. Působení na radnici, ano. Neprůhledné, bez firmy bez výběrového řízení. Tak to bylo v pořádku, ale prostě přes tohleto všechno, tak prostě ona říká, jak je Majerová hrozná a co si dovolila k tomu našemu hodnému ministrovi vnitra. No tak se podívají tamhle na Pavla Novotnýho, no. Který, když promluvím, teda já mu nerozumím, co říká, protože ten prostě mele, to je úplně postižený mi přijde. Jo. Je, trošku určitě. No, hlavně teda to není člověk, říkám, to je živočich, jo, to je odporný živočich. A víš, co je problém? Spousta lidí ho hájí ještě. Ano. On je sice takovej praštěný, ale vlastně ve svý podstatě je s ním sranda a má pravdu. No, protože oni přesně tak to berou. Vlastně ten život pro ně jako sranda, rozumíš? Je něco jako vážného, aby se zamysleli nad sebou a co vlastně od toho života chtějí. Ne, oni jsou takhle nastavený, užij dne a nazdár, jo. Ale ono jim to uteče strašně rychle. Já jsem jenom, protože čas si těžko můžete zhmotnit, tak jak si zhmotnit teda čas, aspoň v nějaké představě, tak taková představa aspoň mě napadlo, že člověk, kdyby si dal každý den na stranu ve svém životě korunu, no tak si vemte, že jeden den, jedna koruna, rok je 365 korun a 10 let je 3650. Co to je? Vemte si to, to je prostě pár korun, to je malá částka. Za celý život máte 36 tisíc korun, když se dožijete 100 let, tak takhle je život krátký. No ale pozor, komentovala to naše hodnotová Černochová, která napsala Zuzko, jsi kráva. To je zajímavý. Takže takhle se může vyjadřovat, když jste, Jano, na té správné straně, tak můžete každýho urážet, hlavně teda ty dezoláty nás můžete napsat cokoliv, ale jakmile bychom se vyjádřili o té druhé straně, no tak to by tady bylo trestní oznámení. Tak se podívej na paní Černochovou, co pak ona se bude kultivovaně vyjadřovat o někom, hlavně, že má... to se nelíbí. Ale... Ona přece má tu moc. A má tančík na baterky. Je to ministryně. Teď jsem mluvila s jedním patriotem a on říkal, a já jsem rád, že jsem dezolát. Ať klidně, mě to je jedno. A v podstatě můžeme to hrdě nést, tohleto, protože oni nemají argumenty. Ne. A oni... Zůstávají pouze ale urážek. Kdyby si je chtěla, tak možná, že by ti je někdy přinesli. Na hardisku že mají totiž přinesli. Doma. A oni pozor, oni si také myslí, že když někdo kritizuje ten systém, že to je zrovna nějaký takový ten blbeček, který prostě je s prominutím bezdomovec, nemá ani na chleba. A pak se diví, že naopak třeba i firmy, i třeba majitelé různých firem, tak prostě kritizují očkování, kritizují tohle. O tom dokonce svého času vyšel i článek, jak je to možné, že prostě nějaký podnikatel může mít vlastně ten stejný názor jako ta chudina, že jo? Jak je to možné?
No to se stává, když ta vrchnost je mimo. Je styka s panem Ševčíkem. Co ty? No tak teď, co jsem se dozvěděla, tak ho podpořila Ilona Čáková, takže byla samozřejmě ano. Po zásluze hned odsouzena. A jako ona je, že jo, ona je divná, když ona tamhle podporovala prostě, co to tehdy podporovala? Koho, Volného, blok. Volný blok a kandidovala za ně. Tak byla taky špatná a tak, no tak vidíš to, ona už to má polepený, tak si to mohla dovolit. No, vím, že teďka myslím vysokoškolští profesoři, že stávkují, Martine, ty jsi tam něco četl. Ale ne platy, za pana Ševčíka, za vyšší platy. Pozor, když se jedná o peníze, tak prostě je to prostě problém. Jo, a zajímavé je, že oni tam psali, že už nemůžou, platit své závazky, takže vidíte, že ačkoliv jsou hodnotoví a jsou na té správné straně a volili... Ale v čem je problém? To je totiž tady ta společnost, ten systém je špatný. A to oni nepochopili. Oni mají málo peněz. Ovšem, ten systém vlastně způsobil to, co se děje s panem Ševčíkem. Takže tam oni, jak si to asi nechápou, že to jsou vlastně dvě strany jedné mince. Takže oni chtějí víc peněz, jo, naši profesoři. No jo. Aha, a to je zajímavý, to se divím. No jo, ale... Že jim to je prd platných. No, to je ono, jo. Chtít, něco teď tady po nich. Jim nikdo nic nedá. Oni nejsou solidární. Ne, oni jsou státní zaměstnanci a státním zaměstnancům se teď určitě přidávat nebude hned tak. Víš, jich se dotkne samozřejmě ta inflace také, proto říkám, že ten systém je špatný. A špatná vláda, která nedokáže téměř nejvyšší inflaci v Evropě ukrotit, kdyby dokázali být lepšími hospodáři a nebyla tak vysoká inflace, tak by také nemuseli dávat nebo přidávat tolik důchodcům a vysokoškolští profesoři by nemuseli stávkovat, aby jim zvýšili platy. Tak, o tom to je. Máme tady telefon, tak třeba nám to někdo vysvětlí, jak to ta vláda s náma myslí. Dobře, Svobodné rádio, slyšíme se. Slyšíme se vás, z Plzně. Dobrý podvečer, nebo dobrý už večer, pane Václave. Zdravím vás všechny ve studiu a všechny příznivce Svobodného rádia. No. Ano. Rád bych řekl, že vám přeji i vítězství v soud, ale myslím si, že to je v té společnosti absolutně nesmysl. Takhle. No tak to budou prostě, tak to bude řešit nějaký zahraniční soud a zaplatí to třeba Česká republika, no. Tak peněz máme dost, že jo. Myslíte hák, jo. Třeba, no, no tak se uvidí, no. To se zasměju. No, tak uvidíme. Uvidíme. Vyjádřit k tomu, jak si, proč tady je tak, byla taková ne masivní, ono to bylo manipulované, ale poměrně masivní podpora těch idiotů. No. A myslím to, že řeknu to takhle. Víte, za těch x let byla ta česká mládež tak maximálně manipulovaná a při těch pak přišly vlastně ty No hlavně neziskovky. Ty krize zdravotní, vyvolaný, jako pandémie a já nevím co. A ty starý rodiče a i vlastně prarodiče se báli toho, že ztratí děti, protože ty děti jsou úplně někde jinde. Jo? Takže vlastně přemluv bábu. No jasně, ano. To je jedna pravda. No. A druhá pravda je to, že špatné vyjádření je, že paní Černochové, že paní Zhraďová je kráva. Kráva je užitečná bytost. Ale ona ne. Ona je doopravdy, já nevím, jak jste... Myslíte paní Černochovou, aby jsme měli... Oni jsou užitečné krávy a neužitečné jalovice. Tak. Ale i ta jalovice, nezlobte se. Právě na jalovice. Aspoň na maso. Je na něco. Jo, dobře. Ale oni nejsou na nic. Ne, tuhle to je prostě něco
něco nehorázného. No, neuvěřitelného. Co se tady u nás objevilo? Afrika. To je prostě horší než plastický odpad. Dobře. No, tak jo, je tady fašismus, prostě děkujem, nastupuje. Ano. Dobře, bohužel. Tak my děkujeme. Tak o fašismu samozřejmě nemluvím. Jasně. Fašismus to je největší svinstvo a ten fašismus se vrátil, no on se nevrátil. On byl vybudovaný na západu už předtím, protože ten západ podporoval už předtím Hitlera vyzbrojování a takovýhle. Je to pořád stejný. Dobře. No, ze 41. Potom, Amerika podporovala. Potom, no. Potom, když nějak Hitler mu přerostlo nějak to jeho sebevědomí, tak zaútočil na západ. Uh-huh. A to bylo pro něj katastrofální. No, hlavně bylo katastrofální, že zaútočil na východ. Dobře, my děkujeme. Ne. No, my děkujeme za všechno. Děkujeme moc krát, pane Václave, že jste zavolal a zase zavolejte, brnkněte, už nám běží čas, tak ukončíme dneska. Mějte se zatím. Naslyšenou. A naslyšenou. A hodně úspěchů. Mám taky, naschle. Takže... Však v Afghánistánu se, jenom abychom si trošku uvědomili zase ten Afghánistán, proč tam vlastně Američani byli, protože tam je produkce, 90% produkce svého opia. Ano. Takže, a oni to tam hlídají, aby jako se to mohlo vozit po celém světě. Hmm. Takže to není žádná sranda. Oni nejezdí do žádné země jenom tak, jako kvůli demokracii. Určitě. To absolutně ne. A představ si, Jani, že během působení, to oni tam byli po 20 let, že? Tak během jejich působení se 200-násobně zvětšil objem pěstování makovic. No jasně, no teď jo. To oni vědí, kam investovat a o co se postarat. Mm. Takže, a protože vlastně Německo je pod Amerikou, takže Němci to tady taky vedou tím americkým stylem, no, čili jasně. Vlastně my jsme jako africká, poloafrická, Dálný východ, republika. My jsme pro ně vlastně nic. Ale oni jsou pořád okupováni Amerikou. Jo, Amerika neodešla tak, jako odešel tady od nás, odešlo Rusko nebo Sovětský svaz, jo, odešli odtud a vlastně teda to bylo ukončený, tedy jejich pobyt a vůbec měli tehdy svých problémů dost, ale Amerika je tam pořád, že má tam posádky a má tam, myslím, 30 tisíc vojáků, takže pozor, to jako není Amerika žádná. Amerika je všude. Ale teďka, když jsi říkala teda o té narkomafii, v Afghánistánu, tam se vozily letadla plná drog, tak si představ, že teďka Amerika si brousí zuby na Mexiko a tam jejich prezident se vyjádřil, že oni totiž dokonce uvažovali o nějakém vojenském zásahu v Mexiku, protože je tam narkomafie. A tak vidíš, že oni prostě mají ty prsty po celém světě, že jo, to je jako chobotnice, nebo jako nějaká plíseň, peníze, která se rozrůstá, takže teďka mají zálusk na Mexiko, takže pozor, tam Mexiko se brání a jasně se k tomu vyjádřilo, ale byly tam opravdu už i takové tendence, jako vyšleme tam jako vojáky, s tím, že je tam potřebu zasáhnout kvůli narkomafii. No tak to tam nastartuje Rusko, Čína, to jsou teďka spojenci jejich. Ano, přesně tak, ano. Ta reakce bude taková, že se ten svět obrací k rusko-čínské spolupráci, k BRICSu, tady k tomu bankovnímu společenství, které je pro ně přece jenom jaksi zárukou toho, že nebudou tak navázaný na petrodolar, který pomalu přestává být rezervní měnou. Já bych jenom chtěla říct, kdyby naši politici byli trošičku jako sebevědomí a nebyli takový vlezdoprdelkové a byli to opravdu politici pro čeští, trošičku patriotičtí, nemuseli by moc, ale stačí málo, tak bychom tyhle ty problémy tady neměli. To jako opravdu to je průšvih, to je ta naše selanka politická,
Bohužel žádná nás... elita to není. Táhne, no, ano, táhnou nás do takových průšvihů, že ještě jsme neviděli dno. Já bych to jenom doplnil, protože oni jsou sebevědomí v lezení vlastně do zadku těm západním elitám. To je sebevědomí velké, že jo? No, no ale když se hrozí, že oni nevidí, jak jsou směšní, jak ti Američané a Němci a jak si z nich musí dělat srandu, teď my z nich máme srandu, tak na tož potom nějaký Němec, který mu on tam leze do prdele, to musí přece cítit úplně, jak z nich musí mít srandu z toho celého. Konkrétní tamhle případ. Teďka byl prezident Petr Pavel v Německu a mluvil tam teda se Scholzem a mluvil tam prostě s národní obranou, nevím teď, kdo tam je přesně. No to nevadí, a tam to se vyjádřil, tam se Petr Pavel vyjádřil, že jako naše možnosti jsou omezené, hodně vyčerpané tím, co všechno se poslalo na Ukrajinu, že tady je výroba munice, nicméně kapacitně je na to málo lidí. Přesně, je málo lidí a zachránili by nás Ukrajinci. Jo? No, takže jako ve výrobě by bylo více lidí, kdyby tady byli Ukrajinci. Tak tohle to tam řekl v tom Německu, co tady se psalo o tom, jak bylo v Německu. Ovšem pro Němce to byla tak úžasná návštěva, že to že návštěvu Petra Pavla nezmínili ani v televizi ve zprávách, tak si dovedete představit, jak my jsme pro ně strašně důležití. Ale já jenom, vůbec se to nezajímá. Já si myslím, že krom teda našich ukrajinských přátel je tu taky velká kolona různých sluníčkářů, že jo. I třeba ten Jan Šajnos by taky mohl pracovat, že ten velký diskutér na Seznam zprávách a ty různé děvčata by si taky mohly máchnout ty továrně na zbraně, že jo. Já si myslím, že by to bylo hezké, že by si mohli k tomu pouštět takové ty retro záběry, že jo, když tenkrát za protektorátu tady běžely ty pásy, že jo, jak se tam komplikovaly ty zbraně, že jo. Tak, jako... Chodilo se do rajchu na práci. Ano, to tak je. To nebyla totální nasazení. No. Tak... Tadle ta naše mládež, a oni už jim je třeba 30-40, oni to nejsou žádný mladíci, někteří jsou takhle zdebilnění, jak já to nevidím, opravdu nechápu. No. Ale pomalu se asi budeme chýlit ke konci, že jo? Ano, už se pomalinku chýlíme. Takže. Úplně už no. Jsme se nachýlili. Máme 2 minuty. No, je to docela brutální, to, co se děje, ale takže sledujte ty TikToky a tyhle, že tam je opravdu velice mnoho informací ze světa, tam se dovíte a najednou vám to zapadne jako do takové mozaiky, ten obraz se vám otevře, ta Afrika se mi například teď úplně otevírá. Tímto, díky těm proslovům těch státníků ano, a různých aktivistům, že my jsme znali dříve jenom Nelsona Mandelu, ano, že? Takže ano. Jinak nic. Ale teď prostě si říkám, hurá Afrika, opravdu. No, jo? No dobře, musíme končit. Bylo to Janě s tebou prýma, já doufám, že zase budeme opakovat někdy, doufám, že se naši posluchači nenudili, nicméně na ně čeká za chvíli pořad ze studia Beta, kde by měl vystoupit Tomáš Bandas. A já jenom chci říct, že k těm soudům, jak říkal ten pán, je to potřeba, protože jinak prostě, když zavřou ústa nám, tak vám zavřou také. Takže není to žádná legrace. Já vím, že pán to tak nemyslel, ale pozor na tohleto, jde opravdu o všechno. Mějte se hezky. Jde. Taky. Příjemný večer vám přejeme, Janě, tobě taky. Mějte se moc fajn, na brzy. Naslyšenou. Naschledanou. Yeah.